Jsou tady další letní zprávy z Trutnova, nenechte si je ujít. Předpovědi meteorologů vyšly. I východní Čechy zasáhla v posledních dnech tropická vedra. O víkendu se teploty šplhaly přes 32 stupňů Celsia. A tak zatímco ulice a náměstí zely prázdnotou, letní koupaliště i přírodní areál Dolce vzali lidé útokem. Hlava na hlavě, i tak by se dala popsat situace na koupališti v Trutnově. Aby ne, už v sobotu ráno teploty překročily 21 stupňů Celsia. Odpoledne pak dosahovaly až 34 stupňů, takže kdo mohl, hledal osvěžení u vody. Tobogán, skluzavky, dětská pískoviště, všude byly vidět lidé, kteří si plnými doušky vychutnávali léto, které udeřilo se vší parádou. V pátek se přišlo osvěžit 1296 lidí, v sobotu rekordních 2128. A prázdno nebylo ani v Dolcích. V přírodním areálu byly stovky lidí. Někteří se zabydleli ve stanovém městečku a vodní radovánky střídali s plážovým volejbalem. Vyhledávanými místy budou oba areály pravděpodobně i v následujících dnech. Vyšší teploty nás totiž čekají i v dalších dvou týdnech. Odstávka teplé vody začala v pondělí, v den státního svátku, a trvat bude do úterý 14. července. Důvodem je kontrola parovodů, horkovodů a dalších zařízení, na kterých musí energetici udělat pravidelnou údržbu. Teplá voda nepoteče ve zhruba 8000 trutnovských domácností a u dalších tisíců lidí v okolních městech a obcích. Omezení se totiž týká i Úpice, Mladých Buků, Horního Maršova, Svobody nad Úpou, Radvanic, Bohuslavic a Suchovršic. Tak trochu jiná výstava byla zahájena v muzeu pod Krkonoší. Jmenuje se Lidé jako dobytek a ukazuje nejhrůznější okamžiky války. Expozici připravili studenti a učitelé střední školy propagační tvorby a poligrafie ve Velkém Poříčí a okresní svaz bojovníků za svobodu v Náchodě. Velmi syrová, ale výstižná je nová expozice v muzeu pod Krkonoší. Ukazuje podmínky, které panovaly v táboře Gross-Rosen, asi 70 kilometrů od Trutnova. Celý koncentrační tábor v dnešní době má veškerou prezentaci ve všech světových jazycích, kromě českého jazyka. Řekli jsme, že potřebujeme sem do toho regionu Broumovska, Poláchovsko, tady Trutnovska, dostat vůbec do podvědomí, že pár metrů v úvozovkách za hranicema něco takového zvěrského bylo. Při pohledu na ostnatý drát, boty zajatců nebo šibenici se snímky zavražděných naskakuje člověku husí kůže a podle tvůrců výstavy by měla. Když se těch pamětníků vždycky ptali, co by chtěli do potomky nebo co si přijel, tak ta odpověď jejich byly různý, byla stále stejná. Nesmí se na to zapomínat, je to třeba to stále znova a znova připomínat. Přání Židů, kteří přežili nacistická muka, teď plní mladá generace, konkrétně střední škola poligrafie ve Velkém Poříčí. Žáci a studenti této školy s učitelem nespočetí do tohoto koncentračního tábora. Zkoumání v archivech, podklady, dokumenty, příprava aktuálních fotografií koncentračního táboru, toho lomu velikého a tak dále. To všechno zpracovávali. V prostorách muzea najdete i židovské symboly na hrubě opracovaném dřevě, mapku pochodu smrti a nejrůznější plakáty a fotografie. Součástí vernisáže pak byla i přednáška s videoprojekcí. Pro zajímavost můžeme uvést, že v roce 1942 byla průměrná doba přežití politického vězně v táboru Gross-Rosen necelé 2 měsíce. Výstava o hrůzách koncentračního tábora je putovní. V muzeu pod Krkonoší si ji můžete prohlédnout do 30. srpna. Z letních dračích zpráv je to vše. Přejeme pohodové prázdninové dny a zase brzy naschledanou. Máte své rodinné záznamy na starých VHS videokazetách? Máme pro vás řešení. Přepis vašich starých kazet na DVD, flešky nebo přímo do vašeho počítače.
Doneste kazety se svými rodinnými záběry do sběrných míst obchodů Michael Elektro v Hradci Králové a Pardubicích a do týdne si odnesete vaše video vzpomínky, které už nikdo nezničí. www.přepiskazet.cz. Potřebuje váš počítač vyléčit? Něco nefunguje, jak má, nebo vůbec? Nechte mě vám pomoci. Přijedu až k vám domů nebo do vaší kanceláře. Váš počítačový záchranář z Hradce Králové. www.počítačovýzáchranář.cz nebo volejte servisní linku 775 441 526.